Myšlenka udržitelného rozvoje je jistě krásná, ale otázka je, jak ji naplnit skutky, jak ji uskutečnit. Když byla přijata Agenda 21 před více než 20 lety v Rio de Janeiro, tak jedna z kapitol a jedna z oblastí, která se projednávala, byla lokální Agenda 21, to znamená zapojení široké veřejnosti při naplňování těch skvělých myšlenek, které tam všichni recitovali. A ukázalo se po těch 20 letech, že právě tahle ta lokální Agenda 21 je vlastně nejúspěšnější ze všech těch částí, které byly probírány. Je to jednoduché a jasné, proč tomu tak je. Totiž jestliže nějakou základní myšlenku, nějakou základní vizi nevezmou za svou obyčejní lidé v uvozovkách, to znamená my všichni, široká veřejnost, tak se prostě nemůže uskutečnit. No a v tomhle tom hrají samozřejmě hlavní roli města, protože když se řekne lidé, obyvatelé, občané, tak naprostá většina u nás bydlí ve městech a proto ta města mají naprosto zásadní význam. Z tohohle hlediska jsem velice rád, že mohu opět aspoň cestou takovéhoto videa pogratulovat vítězům soutěže, kterou úspěšně organizuje CI2 a Timur s podporou a velkým pochopením Svazu měst a obcí, a ve které jako už po třetí zvítězilo město Krnov. Takže gratuluji Krnovu, mají opravdu pěkné stránky, protože víme, že ta komunikace a informování je základem celé aktivity v oblasti životního prostředí a udržitelného rozvoje. Druhé místo obsadila Opava a já musím říct, že jsem se s velkým potěšením díval na stránky Opavy. Viděl jsem tam, že dnes v 7 hodin ráno dosáhla koncentrace částic, aerosolových částic ovzduší PM10 18 mg na kubický metr, což je docela málo, takže gratuluji Opavě, že se ovzduší v posledních letech nezhoršuje, ačkoliv jsou celkem nepříznivé rozptylové podmínky v těchto dnech. No a také jsem viděl pěkné video, které ukazuje, jak jeden nebo dva komíny, kde se topí velmi špatně, kde vzniká velmi, velmi dusivý a nepříjemný dým, jak může zamořit celou velkou čtvrť nebo velkou část města. A myslím si, že to je zase takový velmi dobrý příklad toho, jak musíme všichni se zamyslet a pomáhat zlepšovat to ovzduší nikoliv jenom tím, že se někde napíše na ministerstvu nějaká vyhláška, že jsou zákony a limity, ale prostě se musí sousedé dívat okolo sebe a všimnout si, že tedy někdo zcela nezodpovědně kazí vzduch všem ostatním a ti ostatní s tím nemohou naprosto nic dělat. A jestliže takováto nálada, řekněme, nebo obecná atmosféra potom bude mít jako svou prioritu také tedy to čisté ovzduší a čistý vzduch, tak tam si myslím, že ta cesta k tomu zlepšení je podstatně kratší a podstatně úspěšnější než nějaké zpřísňování vyhlášek a vyhlašování limitů a smogových situací a podobně. Takže ještě jednou gratuluji těm ostatním. Na třetím místě se umístil Přerov a myslím si, že je třeba velmi ocenit Svaz měst a obcí a
práci těch organizací, které se o to starají, samozřejmě na prvním místě ovšem městská zastupitelstva a lidi ve městech, kteří to mají na starosti. Z tohohle hlediska bych rád trošku pobídl Ministerstvo životního prostředí, které v poslední době v těchto věcech naprosto zaostává, je velmi málo aktivní, a já pevně doufám, že s novou vládou a s novým ministrem se situace změní a že ministerstvo těmto velmi důležitým věcem bude věnovat větší pozornost a samozřejmě i větší objem materiální podpory. Děkuji vám za pozornost.